Katko. Tak já vás zdravím. Tak se zase vidíme. Tak dneska máme v plánu, že budeme fotit, že budete dneska modelka. Už jste byla někdy modelka? Ne. Nebyla? Ne, je to premiéra. No. Co na to říkáte, že vás vezmeme k profesionálnímu fotografovi a uděláme trošku jiný snímky, než jste zvyklá? Nechám se překvapit. A těšíte se? Jo. Jo? Tak jo, vy jste si vzala pomocníka, koukám. Jo, pejska. Tak super. Tak jdeme na to? Mm-hmm. Tak jo, tak se usekne. A co metadon? Máte stopku? Mhm. Co já vím? To mám. A protože my jsme se bavili, že jo? My jsme se bavili před Silvestrem. Ano. Bavili jsme se o té možnosti, že byste s tím sekla. Ano. Tak jak to vypadá aktuálně? No, pořád já jsem na ten metr vrátit nechci, jako, a nebudu s tím na něj vracet. Jako. Jo? A jaký máte stavy? Je vám, jste v pohodě? Ano. Jo, zvládáte to? Z toho hodnice? Jo? Berlin Subuxon, jako... To je fajn. Co Tereska? Jsem viděla při Vánocema. Fakt? Tak mamka vám to dovolila nakonec? Ne, jsme se potkali venku na ulici. Jo? Co říkala kočka? Jo, pohodě. Drží vám palce? Jo. Jo? Co ve škole? Zvládá? Zvládá to, no. Jo? To je fajn. Zdravím vás, Katko. Zdravím, jak se jde? Jirka Píša, fotograf, pražský fotograf. To je Katka. Jo. Katka dneska bude modelka. Se Katko namalovala, kdo vás vůbec nepoznal, jste teda pořádně prokoukla. Tak trochu, ne. Proč se nemalujete častěji? Není čas, nebo ráda. Jo? Vám to teda sluší neskutečně, musím říct. No jak se těšíte na focení? Jo, mě to baví si velice. Je to na vás vidět, že se usmíváte. Tak jo. Uděláme tady pár fotek a pak bychom si třeba prošli po okolí. Okay. A uděláme fotky z procházky ještě. Super. Jo. Super. A já si vás navedu. Tady to bude vaše místo, jo? Už jste se jako víc k němu přituli, takový se s tím prostě mazlíte. I když ono se asi do toho nechce. Tady ono, i tu hlavu obšel, to je peši. Mě bych dal ruku do kapsy nebo takhle. A kužte. Tak ono. Ještě na mě se podívejte teď. A možná i tím levým ramenem se vytočte víc ke mně, to je ono. Super. A zase lehce, takhle obličím tam, jo? Takhle. Perfektně. Tak Katko, máme po focení. Tak co to říkáte, jak se vám to líbilo? Jo, mi se to líbilo, mě to baví. Jo. Fotila jste poprvé. Byla jste překvapená z toho, co se kolem vás všechno děje? Jo, se to kouře, rozhodně. To bylo skvělý. Která fotka se vám bude asi líbit nejvíc? No, ty vločky, rozhodně, jo, okolo sobou. Mm-hmm. Jirko, co říkáte na předlohu, jakože Katka modelka? Hele, Katka byla úplně úžasná modelka, mě se ani nechce věřit tomu, že stála poprvé před objektem. Jako spíš si myslím, že už nějaký zkušenosti s médiama evidentně má, protože spolupracovala úplně úžasně. A... Takže jste odhodlený se do budoucna znovu připravit třeba ještě na jedno focení? Hele, určitě, dneska jsme to měli takový zimní atmosféře, tak můžu mít něco v létě. Budu se těšit. Děkuju. Tak jo, Katko, díky moc, to jsem úžasná, těším se. Thank you.
Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu Extra.cz, ať nepřijdete o další žhavé novinky.